Hezký den, vážení diváci. Vítám vás u dalšího zpravodajství Strakonické televize. Stavební úřad zastavil územní řízení týkající se stavby malé vodní elektrárny. Na Jezárkách se závodilo ve sportovní chůzi s dětskými kočárky. Studenti Písecké filmové školy budou natáčet ve Strakonicích další film. Stavební úřad ve Strakonicích zastavil územní řízení týkající se stavby malé vodní elektrárny pod Strakonickým hradem, neboť pražská firma Landreal nedodala k žádosti o vydání rozhodnutí potřebnou dokumentaci. Stavební úřad ve Strakonicích přerušil územní řízení zahájené 16. prosince 2015 a dal stavebníkovi šanci doplnit chybějící dokumentaci do 29. února tohoto roku. Ten tak neučinil a proto stavební úřad na základě žádosti stavebníka znovu přerušil řízení a prodloužil lhůtu, tentokrát do 1. dubna. Ani v této lhůtě stavebník požadované doklady nedoplnil a další opakovaná žádost, v tuto chvíli už třetí v pořadí, byla stavebním úřadem zamítnuta, neboť navrhovaný termín 30. června vyhodnotil stavební úřad jako nepřiměřený a neakceptovatelný. A pak už nezbylo stavebnímu úřadu nic jiného, než celé územní řízení zastavit. Stavební úřad proto zastavil územní řízení 6. dubna. Jenom pro ilustraci uvádím, že od podání žádosti do zastavení celého řízení uplynulo 112 dnů, což si myslím, že je lhůta více než dostatečná na doplnění chybějících dokladů. Ke svým dalším aktivitám se firma Landreal nechce zatím vyjadřovat, ale ještě do 22. dubna se může odvolat ke krajskému úřadu v Českých Budějovicích. Pokud odvolací orgán rozhodnutí stavebního úřadu ve Strakonicích ale potvrdí, bude mít toto rozhodnutí konečnou platnost. 10. dubna ve 3 hodiny odpoledne odstartovaly na 51 místech České republiky již 5. strolleringové závody, neboli závody ve sportovní chůzi s kočárkem. Vůbec poprvé se uskutečnily ve Strakonicích. Strollering motivuje maminky a tatínky na mateřské dovolené k pravidelnému pohybu a sportování. Název je odvozen od anglického slova stroller, znamenající v překladu kočárek, ale jinak jde o ryze český nápad. Takže vzniklo to úplně jednoduše, maminka na mateřský dovolené se nudila, tak chodila po parku a přemýšlela, co by se dalo dělat s kočárkem a zjistila, že jde dělat úžasné věci, že jde cvičit, chodit s tím kočárkem, vedle kočárku jde cvičit. Jmenuje se Edita Berková a vlastně vzniklo to v pražské Stromovce. Strakonické závody se uskutečnily na 100-metrové asfaltové silnici na Jezárkách a měly 3 kategorie. Byly to závody maminek, pak byly závody tatínků a pak byly závody rodin. První odstartovaly maminky, které na 100-metrovou trať vycházely po dvojicích. Na regulérnost závodu dohlíželi rozhodčí, aby se chůze závodících neproměňovala v běh. V takovém případě se start opakoval. Po maminkách na startovní čáru nastoupili tatínkové, kteří nabrali rychlejší tempo, ale také víckrát opakovali start. Jako poslední se uskutečnil závod manželských dvojic. Celkem se závodu zúčastnilo 25 maminek, 14 tatínků a 19 rodin. V kategorii maminek zvítězila Petra Lorencová, z tatínků byl nejrychlejší Pavel Richtář a v kategorii rodin vyhráli Boturovi. Nás v cíli zajímalo, kolik času týdně tráví s kočárkem nejrychlejší tatínek. Tak já nevím, 5-6 hodin týdně za kočárkem. První strakonické závody s kočárkem uspořádalo rodinné centrum Beruška společně s instruktorkou strolleringu Evou Polanovou. Dnešní akce byla výborná, protože nám nepršelo, svítilo sluníčko, všichni byli ve výborné náladě. Přidali se i tatínci, co jsem si myslela, že se budou trošku bát a trošku nebudou taky ostýchaví. Takže výborný to bylo, já jsem úplně nadšená. Já jsem říkala, jestli byly 30 kočárků startovních, tak se splnil můj sen. Bylo 31, takže jsem si to přivolala. Takže já jsem úplně teď nejvíc šťastný člověk. A ještě vzkaz pro maminky. Ve Strakonicích jsou kurzy každou středu od 10 hodin a veškeré informace maminky najdou na www.strollering.cz a tam už mají přihláškový formulář veškeré informace.
Letošní pátý ročník strolleringových závodů byl mezinárodní. Kromě České republiky se závodilo taky na 10 místech v Polsku. Ve Strakonickém kulturním domě se uskutečnil již 13. ročník Tattoo Jamu, na který se sjeli tatéři a příznivci tetování z celé České republiky. 39 tetovacích studií přijelo do Strakonic na již v pořadí 13. ročník Tattoo Jamu. Společně s Jaroslavou Bouševou jsme zavzpomínali na úplné začátky této již tradiční akce, která je neodmyslitelně spojena s Tattoo klubem Strakonice. Začátky byly takové, že vlastně se sešli tři kamarádi, kteří měli o tetování velký zájem a sami už nějaké to tetování měli. Rozhodli se navštívit tento festival, tyto festivaly, co byly v zahraničí, myslím tím Německo, Rakousko, Švýcarsko, a rozhodli se, že by to mohli udělat i u nás ve Strakonicích v takovém komorním prostředí. Během události měli návštěvníci možnost shlédnout nejen tatéry při práci, ale čekal je také bohatý kulturní program v podobě extravagantní módní přehlídky nebo vystoupení několika hudebních skupin, z nichž jednou byla i strakonická kapela Delikvence. Ti otrlejší se mohli přijít podívat na show, při které se její účastníci zavěšovali na háky. Novinkou pro letošní rok byl nejen příjezd extravagantního vlasového studia Pseudo Dready Berušky, ale i možnost potisknout si vlastní tričko. Pro letošní rok máme připravenou takovou novinku, a sice, že si návštěvníci na památku mohou potisknout vlastnoručně trička s motivem letošního Tattoo Jamu. Zájem o Tattoo Jam rok od roku stoupá. Zatímco v prvním ročníku se sjelo asi 5 tetovacích studií, letos už jich projevilo zájem na 39. Se svými zkušenostmi se nám svěřili nováčci i letití účastníci. Přijeli jsme z Liberce, jsme tady poprvé a jako zkušenosti zatím výborný. Je tady živo, je tady hromada lidí, tetuje se tady skvěle, je tady dobrá atmosféra, takže jako nemůžeme si stěžovat. No samozřejmě skvělé, protože tady jezdím už 10 let a baví mě to tady. Je tady vždycky taková zvláštní atmosféra, taková punková. No a taková pohodička, hodně lidí, hodně kérek a je to tady fajn. Tattoo Jam se stal pro Strakonice již tradiční událostí, ale lze předpokládat, že bránu kulturního domu bude mít otevřenou i příští rok. Herec je dalším hraným filmem, který budou natáčet talentovaní studenti Písecké filmové školy a strakoničtí rodáci Filip Oberfalzer a Aleš Koutenský. Jedná se o komediálně laděný příběh chlapce, jehož velkou touhou je stát se hercem. Skupina filmových tvůrců studentů Písecké filmové školy má před sebou natáčení absolventského filmu, jehož některé části se budou natáčet i na území Strakonic. Právě probíhá poslední den příprav filmu a tenhle základní škola je jedna z lokací, kde budeme natáčet. Režisérem komediálního filmu Herec a zároveň druhý člen Ken Production je Filip Oberfalzer. Ve spojení s dalšími studenty Filmové akademie v Písku má za sebou například krátký film Kašlete na předsudky, který má již přes 6 milionů shlédnutí na internetu, a nebo film Všude dobře po smrti nejlíp, který odvysílala Česká televize. A jaké téma si tvůrci vzali do hledáčku v připravovaném absolventském filmu? Je to krátkometrážní snímek, zhruba 25-minutový, s tím, že pojednává příběh o malém klukovi, který se vždycky přál být hercem, dospěje a vlastně nepodaří se mu dostat se několikrát na Damu, nepodaří se mu žádný casting, ale on se nevzdá, nerezignuje na svůj sen a stane se jakýmsi takovým hercem, nehercem. Ale důležité je, že hraje. A to, jak hraje, to se právě dozvíte v tom filmu. Mladá skupina filmařů se snaží na nákladný snímek získat prostředky i pomocí crowdfundingové kampaně v rámci webu hithit.cz. Zde si fanoušek filmu může zvolit částku, kterou přispěje na realizaci filmu. Což je v podstatě to, že tam nabízíme různé odměny, kde si člověk může vybrat odměnu s určitou částkou. Ty částky se pohybují, myslím, od 100 koruny do 50 tisíc a vyloženě si může vybrat, jakoby, co se mu líbí, a jde tam taky o to, že bude mít dobrý pocit, že podpořil správnou věc. Za kameru nového snímku se postaví další student Písecké filmovky.
A já jsem se chopil kamery, hlavní kamery. Denisa Vlčková dělá výpravu. A další posty jako asistenti kamery, režie a podobně, to jsou naše současně bývalí spolužáci, kamarádi. Již teď skupina filmařů prozradila, že se v jejich snímku objeví i známé osobnosti z filmu či televize. Nejznámější filmový herec za mě, který tam hraje, je Tomáš Hanák, který hraje moderátora v talk show. A maminka hlavní postavy, kterou hraje Milan Ligač, je Veronika Gajerová, kterou můžeme znát hlavně z televizí. A další tam jsou herci z jihočeských divadel. Natáčení 25-minutového filmu je bez pochyby velice náročné a o to víc, že se jedná o absolventský film. Režisér filmu herec přikládá k důležitosti a náročnosti celého projektu velký, i když odlehčený důraz vylepšením své imidže knírkem. Protože je to velmi náročné to natáčení a zahrnuté přípravy a všechno možné. A abych se vlastně dokopal do té práce, tak pokaždý, když se teď vidím s tím knírkem v zrcadle, tak mi to připomíná, že bych na to měl pracovat, abych to měl rychle za sebou a abych si ho konečně mohl oholit a nevypadal tak směšně, jako vypadám. Premiéra filmu Herec je naplánována na začátek června letošního roku. A pojďme ke sportu. Extraligové basketbalistky U19 Šance si připsali třetí vítězství v sezóně, když v pátém kole play-out porazili Ostravu s výsledkem 63-60. Jihočešky měli výhodu domácí palubovky a svoje šance dokázali proměnit. V první čtvrtině se aktivně prosazovaly právě hráčky od Otavy a tak zakončili první desetiminutovku s výsledkem 20-10. I během druhé čtvrtiny si dokázali udržovat lehký náskok, i když bylo na protihráčkách znát, že zvýraznili svoji hru. Během druhé poloviny zápasu se domácí museli několikrát hodně zapotit, aby se udrželi ve vedoucí pozici. Ostravanky se na ně začaly významně dotahovat a nejedenkrát to vypadalo, že by domácí mohli i prohrát. V poslední minutě zápasu pojistili výsledek Vrančičová, která proměnila trestný hod, a Voráčková, která dala koš 6 vteřin před koncem utkání. Basketbalistky tak dotáhly zápas do zdárného konce 63-60. Pro strakonické basketbalistky byl vítězný i zápas se Slovankou Mladá Boleslav, který 15. dubna vyhráli doma v poměru 59-43. Ve strakonické sportovní hale TJČZ se odehrá badmintonový turnaj. Soutěžilo se v několika kategoriích, ve dvouhře a čtyřhře mužů a žen a ve smíšené čtyřhře. Turnaj byl zajímavý tím, že se po dlouhých letech vrátil zpět do Strakonic. Tak dneska je turnaj po 9 letech a je to turnaj do série Grand Prix České republiky, série D, kategorie D dospělých. V soutěži jednotlivců se stali vítězi Pavel Kavan z SK Badminton Tábor a Dita Smejkalová z ČZ Strakonice. Cenu za nejúspěšnějšího hráče turnaje si odnesl Tomáš Knop, který se sice ani jednou neobjevil na prvním místě v jednotlivých kategoriích, ale na základě součtu bodů v jednotlivých zápasech nazbíral nejvíce bodů. No, nehrál jsem moc dobře, chtěl jsem dneska být naposled, jsem si chtěl tady zahrát singla, protože jsem před 11 lety tady vyhrál svůj první turnaj. Tak jsem to chtěl stylově zakončit, bohužel Pavel Kavan mě porazil, takže budu muset přijet ještě jednou. Třetí zápas třetího kola barážové ligy dopadl pro strakonické florbalisty šťastně. S výsledkem 8-7 porazili na domácí půdě strakoničtí muži Slávy Plzeň. Oba týmy hrály naplno, protože o vítězi třetího kola nebylo díky vyrovnanému výsledku 1-1 z předešlých zápasů ještě rozhodnuto. Největší drama se odehrálo během závěrečné třetiny, kdy padlo ještě 7 gólů. První se prosadili Strakonice díky Houskovi. Plzeň na to ale dokázala rychle odpovědět a podobný obrázek se naskytl divákům až do konce zápasu. V 18. minutě třetí třetiny byl stav vyrovnán na 7-7. 4 vteřiny před koncem se však svým vítězným tahem na bránu prosadil Šavrda a Strakonice se s výsledkem 8-7 staly vítězem třetího kola barážové ligy. A to je z našeho zpravodajského bloku vše. Přeji vám krásné jarní dny.